Neznámý vandal poničil sochu v centru Hradce Králové. Na tváři sochy nad hlavním vchodem do Muzea východních Čech se objevila červená barva. Pachatel ji zřejmě posprejoval někdy během víkendu. Vzhledem k historické hodnotě sochy se škoda zřejmě vyšplhá do desítek tisíc korun. Muzeum právě prochází rekonstrukcí a tak měl pachatel k hlavě sochy polešení snadnou cestu. V případě dopadení mu hrozí až 3 leté vězení.